Ahoj, zdraví vás King od dalšího dílu ze hry Planet Crafter. Máme tu 22. díl a jdeme hnedka na to. Koukneme se, jak jsme na tom. A tři rakety, asteroidy, dvě rakety, rostliny a GPS-kový. Tak. To máme hezký. Na rampě teďka žádnou raketu nemáme a teďka je otázka, když máme energie zatím na první pohled jakž takž uspokojivý množství, tak to vypadá, že budeme muset vyrobit ještě jednu raketu pro asteroidy. A já si vůbec nepamatuju, jestli tam byly dvě uránia, slitiny, motor. Uvidíme, co nám prozradí obrazovka. Tohle to mám blbý, když to mám takhle daleko a nepamatuju si, co mám dělat. To není zrovna nejchytřejší. Jo. Protože potřebuju si v každém případě tři kobalty, dvě slitiny, jeden motor, jo. Tak takhle, to žádný urán. To myslím až při výrobě motoru, že jo. Tři kobalty, dvě slitiny, jeden motor. Dobře. Podíváme se na to. Vyrobíme, zařídíme. Už si říkali, jestli třeba cestou neuvidím kobalt a není. Tady něco máme. Jeden, dva. Tak ještě jeden. Vždycky ignoruju tu první skříň. Tak, dvě slitiny a jeden motor a ten musíme vyrobit. Jo, já mám iridium, nebo už nemám. Ještě mám jednu, dobře. To jsem se rovnou mohl podívat dál. A dva úrany a super slitina. Tak, dva úrany a super slitina. Ale kam? Ne, tam ne. Tam jsme nechtěli. No. Budeme posílat další raketu. Aha. Jsem zvědavý, kolik těch uranů bude teďka, protože tam jich bylo, myslím, 15, nebo 14, nebo 15. A to není zrovna nejvíce. Kobalt si sebereme. Jdeme na to. No, tak budeme mít další bombardování. Čuk. To už známe notoricky. Koukneme se na to od spoda. Tady jsme se to ještě nikdy netočili. Teď je aspoň slyšet raketový motor, předtím slyšet nebyl a jdeme se ukrýt. Takže celkem spadlo 8 asteroidů a koukněte, blížíme se k milionu. Já chvilku ještě počkám, protože
protože oni nepůjdou hnedka vybírat, než vypadnou z těch kamionů, ale my budeme mít milion, konečně jsme se někam pohnuli. No vidíte, že máme milion a otevřel se nám další exoskelet, ale já teďka vybírám čtvrtý meteorit, takže ještě musíme vybrat ten uran. Jaderný fuzní generátor, tak super, tak to mě zajímá hodně, jinak pro vaši informaci, co se týče, jdu na poslední, a co se týče teda uranu tentokrát, tak to je pastva, to jsou žně, za chvíli si to ukážeme. Takže vážení přátelé, vybral jsem všech 8 asteroidů a podívejte se na to. 35 kusů uránia a to jsem ještě musel tady udělat skříň, protože jsem našel nějaký zeolity a našel jsem i bednu, konce čip, ty už jsou mi k ničemu. No opravdu úplná pastva, takže já si přeletíme si uložit jednu věc, pak se vrátíme pro druhou. A já si hnedka vyrobím tři tyče. No, máme všechno poklizený a jdeme na to. Otevřel se nám tam exoskele, tak se koukneme, co na něj je potřeba. Dvě osmi a zelená tyč a super tyč, no uvidíme. Super tyč máme, zelenou ne. Zelenou musíme mít taky, já jsem si ji dal sem. A už jsem selek. Osmi já. A počkejte. Moment, já si musím tady vyházet věci, pardon, z toho exoskeletu, vlastně to nemusím, to stačí, si dám do batu, s batuhem nic dělat nebudu. Teďka nevím, dvojku potřebuji, no a to je přesně ono, pojďte se, to jsem nechtěl, ale tak blbost nade vše. Takhle jsem to chtěl, já jsem hňup. Ale to se nic neděje. Tak, ukaž se. Aha. O, jak překvapující. Já jsem si vyhodil se batoh, já jsem fakt ale exot, úplně neuvěřitelný. Ale neuvěřitelný. Já to radši nechci ani komentovat, co mám tady rychlé boty, tohle, mám se rychlé boty, tohle sundávat nebudu, to nebudu, to nebudu. Tak. Fakt neuvěřitelný, co mě se daří. A co máme tam dalšího? Další tam máme. Pět křemenů, čtyři slitiny, to by neměl být taky problém. Jo, počkejte, ale my budeme mít problém s energií, takže to problém bude. Ale naštěstí toho uránia nám 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Nám spadlo hodně, takže si můžeme vyrobit ještě jednu tyč. Protože já v každém případě budu muset udělat ten jedený reaktor. Proto jsem to sem ani nedával. Mám tři, tři, tři a teďka tři vody, to máme. A prach a slitinu. No, výbušný prach budeme muset taky vyrábět za chvíli. A slitinu. Protože to bude určitě, pardon, ten fúzák, nevím, jestli jak to bude náročný, ten generátor. Ty, já už tady mám 6 velkých reaktorů. Kam to postavíme? Tady? 4 železa. Čtyři železa. Tady to potom nejde postavit, bohužel. Já nevím, kam to dát, k sakru. Pojď nahoru.
máš lepší rozhled. Ještě bych mohl udělat jednu řadu tamhle. Doufám, že mi to tady nebude vycházet od těch... Je škoda tady těch kytek, sakru, ale... Kam s ním? Tady vedle toho si dám, jasně. Už to vidím. Už jsem našel to místo. Co jsem to zase tam dal stavět? No. Druhá. Třetí. Čtvrtá. A je to tu. Tak, a tam to bylo čtyřikrát slitiny. Musel se vyrobit. A pětkrát ten křemen. Teď jsem zvědavý, jestli to bude venkovní budova nebo vnitřní. A vnitřní. Tak ho dáme sem. Dáme sem, nebudeme nic zajímavější. Teď nevím, jestli tohle dám to takhle. Koukneme se na to. A co nám děláš? Vidím dobře. To prostě jenom vyrábí takové množství energie. Děláte si ze mě srandu. No opravdu. Jaderný fúzní. No a v tom případě jsme úplně za vodou, co se týče energie. Teplo nám roste, ono všechno, kyslík nejpomalejc asi, tlak, biomasu musíme zlepšit. Stromy jsme na 33%. Já jsem úplně zaražený z toho množství. To se omlouvám, ale to je nádherný. Bomba. No a jinak je to všechno zatím, tady nic nemáme. Tohle jsme si všechno dělali. Vůbec se dívám na tu obrazovku biomasy, kterou jsem si sem dal, ale on mi to ukazuje 73,20. Zatím to nejdůležitější tady. Teďka se mi otevře při 80 tunách se mě otevře ten včelí úl, na to jsem hodně zvědavý. Ohříváč. Počkejte, to je 80 tun. A tohle bude, jo, 8,3 kilotun, jo, jasně. 140 tun, to pak budeme muset nějak urychlit všechno. Vysoce kvalitní jídlo. Tak na to jsem zvědavý, to bude zmizu samozřejmě, jak jinak ono prší venku. Jo, to už dlouho nepršelo. No, tak zatím to vypadá hodně dobře. Tak uvidím, jak se to bude vyvíjet dál. Já jdu teďka vyrábět v každém případě slitiny. To je teďka úkol číslo 1. Takže u toho nemusíte být. Takže pak zase, až se něco bude dít, tak se určitě přihlásím. A vodem se nám včelí. Tak to je super. Já teďka tady lítám, protože potřebuji větší množství hliníků na ty super slitiny. To, co jsem měl na bejsce, kromě té skříně rezervní, to jsem vyplejtval. Ale vím, že mám spoustu hliníků i tady, tak letím sem. Cože? O, pozor. Aha. Ty jo.
Takže změna vyhražena. Ty vole, a je to tady. To jsou ty zelené meteority. Ohohohoho. To jsou ty slitiny, jak jsem říkal. Preč odsud? To je strašný nálep. Přesně ono. To nám padají z nebe slitiny. Super slitiny, už to přišlo. Už tě to najít, tak. To je přímo do baráku. To je co? To je radost. Tak jdeme je hledat. Se hledají hůř, ty nesvítějí. A je snad ani nenajdu ve dne, tyjo, tady je. Se okamžitě ty kameny mizí. Potřebuju světlo, abych je viděl. Tady. Východ slunce, prosím. Tak další. Sluníčko. Když mě kolik jich najdu, ta tma se mě vůbec nehodí. Ve dne jsou dobře vidět. Takhle jich moc nepozbírám, tamhle je další zadu. Rychle, tamhle vidím další. Oni docela rychle zmizejí totiž. Tady člověk nesmí váhat ani vteřinu. A vidíte, už zmizel. Aká je to v pytli. To je docela takový... Už jsou pryč, to je fakt chvilička, to je chce světlej den. Už tady nenajdu nic. Kolik jsem jich stačil? Pět jenom. Spadlo jich nejméně, to asi 30 nebo víc. Nevím, proč to takhle rychle mizí. No, aspoň něco. No a já teďka, vlastně teďka čekám, jediné, co já potřebuju je, já potřebuju tady ten extraktor plynu. Ten bych měl mít při 100 MPAček, mám 93,74, tlak nám roste. Protože až budu mít extraktor plynu, tak budu moc... Tam se mě určitě bude dělat ten zásobník na metan. A když si vzorek baterie si udělat už můžu, síru máme a budeme mít zásobník metanu, tak si uděláme tady ten mutagen. A až si uděláme mutagen, tak se dostaneme tady do toho. A kůru máme, mutagen potřebujeme a semena šanga máme, semena... Pestera taky a semena Lirma taky. Takže my potřebujeme tři tyhle ty zásobníky plynu, aby jsme si mohli udělat tři mutageny a tady si vygenerovat ty tři věci. Takže to je jediný. Teď jde o to tlak 94. Bych udělal ještě jeden vrták, aby jsme to urychlili, ale toho osmi, ale tak jo,
Máme hodně toho, jak to trošku zrychlíme. A pak já musím někde sehnat 8 minut. 8 minut to začíná být vážná věc. Potřeba už, aby se mě vyvinula, co to chci ostavět, tam tak. Kdyby se mě vyvinula už ta lepší těžební věž, nebo jak to mám říct. Tebe dáme někam sem, do zadějc. Ta energie máme požehnaně. Tak snad jsem to urychlil, už budeme mít dvě GTI, takže gigaterformace, neboli podle mě 2 miliony. Tam by se nám mohlo něco odemknout. Kromě toho, myslím, tlak nám jede. Tady na 2 milionech, co tady máme? Máme tady něco? Vzduchový filtr. Uvidíme. A pak 2,5 automatický vyráběč. To jsou asi takový, tady ten teplo už je celkem bůř, to máme všechno. A kyslík. Ty jo, rozmetadlo stromů. Dobře, ale to jsme ještě hodně daleko. Máme 2,14 a máme mít, teda 214 ppb, máme mít ppm, to bude hezký teda. No to si... Tady ten květináš ten dává prč, jo, ten je úplně k ničemu. Kyslík plus 5, jo. A tohle dává, jsem se mohl podívat na to. Kyslík 13 za sekundu a tohle 5 za sekundu. Energie minus 7,25, tady žádná. Jsme se taky mohli ještě nějaký vyrobit. Než se dostaneme tady tak pomalu, jo, tam jsem se to půjde rychleji. A jo, leze to. Tak si ještě vyrobíme nějaký tyhle. Dvakrát křemík, hořčík. Dvakrát křemík, jeden, dva, jeden, dva, jedna, jeden hořčík. A co tam bylo dál? Dvakrát lení, dvakrát voda. Chci udělat dva samozřejmě. Tak já jsem si přinesl nějaký kitky, co jsme měli ty lepší. 600 bohužel nemáme. Máme 400, zase venku to někde udělat. Já jsem to, počkejte, já jsem to dělal vlastně, ale vidíte, co byl, no tady za barákem, že jo. Kdybych měl předělat, to jsem ještě dělal, bych mohl hodit sem. Jeden. Dva. Šup, dáme to sem, šup. Tady ty přemístím. Ať tady nestojí takhle blbě v cestě. Ať to máme. Ano. Musíme prostě tohle ten proces urychlit. Nic se nedá dělat. Jeden, dva. Možná, že tam ještě nějaký máme. Jo, tekutí má. Není problém. Motýlí kopule. Tak pozor, další věc. A já si dodělám tohle. A hliník voda. Hliník voda, tak si uděláme ještě jednu. A jdeme se kouknout na motýlí kopule. To jsem zvědavej.
si tady vezmu ještě jednu 400. Tak pojď ty. Výrobna kyslíku máme. Jo, motýlí kopule, to bude velký asi jak tohle. Aha. Tady jsem si chtěl něco stavět, ale ono to možná vyjde tady, člověče. Čka, co na to potřebujeme? Jo, hnojivo druhý třídy nemám. Já nemám hnojivo druhý třídy, tam je to taky myslím s tím plynem, nebo jak to tam je. Hnojivo druhý třídy, co to potřebuje? Ten plyn, takže my teď bychom teďka strašně závislí na tom plynu. Takže bychom potřebovali urychlit tlak. Jde to pomaličku, jde to, ale dře to. No a co neděláme? Co ten kyslík, zrychlil se? Ale jo, skáče. Teplo se nám úplně zastavilo, ale to nebudu urychlovat. Protože terraformace, protože já pak by se mělo někde otevřít. A to je myslím až to pětka ohřívač. Teďka mi to zatím stačí. Tady. Vzduchový filtr, tak na to se ještě podíváme. Asi tady ne, jo. Taky nemáme plyn, furt čekáme na ten plyn. A látka, ty mám já ještě, počkej, kolik je potřeba? Jedna, mám já ještě jednu látku, já mám dvě. Bych v nejhorším případě rozebral sedačku, bych ho zřezal na kousky. No tak počkáme, no. Nedá se nic dělat, ale s vodou nebude problém. Vody máme, protože vlastně všechno je závislé na všem. Já až se dostanu ke k tomu semenu, až si vyděláme, tak se můžeme dát semeno stromu, aby nám to fungovalo. A padají nám obyčejné meteority, tak se jdeme schovat. Tady musím dělat nějakou vyhlídku na to. To jsou obyčejný, to je. Možná si pak půjdu vyzobat kobalt, uvidíme. Extraktor plynu konečně máme, super. Já jenom tady vymýšlím ještě jednu věc a bohužel mě to nevíde. Potřebuju titanidy někde najít. Počkejte, těch budou mraky, myslím, ve vodě. Už tady mám pěkně přebraný a mohl bych se vzít na bejse, tam je mám taky, anebo proč na bejse, když si je můžu vzít tady. Tady si ho můžu vzít. Hnedka jdu na extraktor, podržte mě. Jenom... To je blbost, totiž sem nejde, já jsem zkusil si ještě vzít materiál na jeden a o to sem nejde napojit. Podívejte se,
Ono by to šlo, ale nejde, no. Takhle by to mělo být. Bohužel mi to vychází do země. Tady na druhou stranu to taky nepůjde. To bych musel rozebrat tohle. Asi to uděláme. Tak jdeme se kouknout na ten extraktor plynu. Kde ho máme? Extraktor plynu. Vidíte ho někde? Já jsem vždycky slepý, jak včelí vůl, to je jaderný fúzní. Tady extraktor plynu. Červenou tyč, počkejte, to bychom mohli dát nějak dohromady. Vydržte. Já si rozhodně vrátím tady to hnojivo. Šup, šup, hnojivo máme tam. Síra tam myslím taky nebyla, že jo. Co to tam bylo? Ta červená tyč, jestli máme, nemáme, vyrobíme, není problém. To není problém, konečně využijeme to iridium. Extraktor plynu. Iridium dvakrát a dvě slitiny, jasně. A to jsem hodně zvědavej, jdeme potem. Snad už máme všechno. Jo, předpokládám, že to je venkovní stavba, předpokládáš správně. Předpokládáš velice správně a mohli bychom to dát někde tady po to. To vypadá, že to je malý, jasně. Aha. No. A teďka budeme čekat na tyhle ty trubičky. A pak se budou dít věci. Jenom taková menší vychytávka. Tohle vždycky používám, že si tady takhle nastřádám materiál, když ho mám nastřádaný. A jak vidíte, nevejde se mi sem všechen. Tak je to velmi jednoduchý, protože když mám takhle tohle, tak si uděláme krásně pět slitin. A nemusím nikde lítat od bedny k bedně, prostě to naskládám 6 materiálů po 5. Mám to plný a mám hned udělaných 5 nových slitin. To vůbec není žádný problém. Teďka ty slitiny opravdu ne. A zase si teďka vlastně můžu tady vzít 1, 2, 3, 4, 5 těch. 5, tady mám jenom 4. Kobalty to tam takhle hodíme zase a víme, že to můžeme zase doplňovat. Krásný, nádherný. Napijem se a jdem se kouknout, jak rychle to vyrábí plyn. No to jsem zvědavý. My jsme si mohli udělat ještě jeden, co? To bychom si mohli udělat. Já mám totiž, jsem vdával na stranu Iridium i sem do bedny. Protože mi to už nikam nevešlo, tady bych měl mít minimálně jich půlku. Tak jsem je nevybíral. A já si vezmu všechno. Kvůli zase těm titánům. Můžu vlastně ještě tady sebrat něco. Cestou, co mi tam chybí. Železo nepotřebuju, to mám mraky, neskákej mi. Takže neustále můžete takhle si vyzobávat věci, vylepšovat. Neběháte s prázdnou titánu, mám další hořčík, potřebuju. Titan ne, titan ne. Kobalt zatím, to je taky, si potom dáme dokupy. Tak uděláme si tyč.
Máme, zbytek hodíme sem. A dvakrát je tam, a dvakrát ten zvolit. Raz, dva. A raz, dva. A to mělo být všechno. Jo, houby, tři třicetiny, ještě jsem se podíval. No. Uhuhuhu. A to se těším, to je další velký progres. O, on nám to vyrábí i kyslík, jo, takhle. Tak to je pecka. Ale jeden metal mi je asi k ničemu, že jo? Se kouknem. No. Mutagen si můžeme udělat. Ano, je ono, ale mutagen si můžeme udělat. To znamená síra, bakterie. Bakterie, síra. A to můžu pak použít na to DNA, myslím, se podíváme. Jo, máme mutagen. Jasně, akura. A uděláme hnedka to první. Tak to je super. Kůra, počkejte, to já bych si mohl vzít tady, tady by měla být tu zase hotová. Výborně, jednu hodíme sem. A tři, že to potřebujeme, ne, to není ono. Tohle myslím, že to je ono. Tak jdeme na to. Jdeme na to. Jo. Spustit. 1%, 2%. No. Aha. Já doufám, že vás teďka moc všechny nenaštvu. Protože na fazole. Furt mě to nadýmá, tady se nedá občas dýchat v tom podzemí. No a přátelé, tímto ukončuju další díl. Já vím, že teďka musíte být naštvaní, ale přece musíme být trošku napnutí, ne? Do dalšího dílu. Majte se, já vám strašně moc děkuju za sledování. Mějte se krásně a King se s váma loučí. Čau, čau.